Dobrý den, Petro, jsem rád, že jste přijela pozvání na rozhovor ohledně vody jako kandidát do krajských voleb. Jste v podstatě už, já nevím, řeknu 2-3 roky dozadu, odpovídala na nějaké naše otázky. Konec konců máme váš vodárenský profil už zpracovaný asi, řeknu, z roku 2002. Otázky klademe, prosím vás, všem kandidátům podobné, stejné. A případně, když už na ně odpovídali, tak jdeme do většího hloubky, a to je, co se týká komunikace ohledně obsahu a smyslu řešení té problematiky, kterou my máme navržené v bodech a v principech petice Voda je život. Omlouvám se, protože se vidím rozmazanou kameru, tak já vypnu svoji kameru, aby to nebralo tolik dat. To znamená, uvidíte tam jenom kolečko, ale uslyšet mě uslyšíte, takže vysvětluju, proč ji vypínám. Jo? Souhlasíte? Dobře. Nebojte se, neodcházím do rozhovoru. Takže první otázka, která je úplně jasná, nebo myslím, že je srozumitelná a je postavena na tom, vlastně kdo má mít v rukou celou tu správu vody, celou. To znamená, ta zní, kdo má mít v rukou vodu, vodovodní trubky, kanalizační trubky, prodej vody, distribuci vody, čištění vody, peněžní toky z vody a zisky z vody. Soukromé korporace, ať už české nebo zahraniční, anebo veřejný sektor. To znamená vodárny v rukou měst a obcí nebo krajů. Tak já vás zdravím a děkuji moc za možnost si s vámi zase povídat. Máte pravdu, že vodu jsme řešili asi před 2 lety. Já jsem na tyhle otázky odpověděla, ty moje odpovědi budou jednoznačně konzistentní a je to v podstatě veřejný zájem. Rozhodně to nejsou žádné soukromé sektory. Veřejný zájem může, no já se ptám, jestli... Kdyby jen města, obce, jo, vyloženě jako měly by zůstat v rukou nás českých občanů. Jdu rovnou k druhé otázce a ta souvisí s tím, jestli si myslíte, že tlak občanů, aby politici, kteří řeší spoustu věcí, jiných legislativních věcí, teď mluvím především, prosím vás, o zákonodárcích, ale ono to platí i pro politici na komunální a krajské úrovni, budou pracovat lépe, když jim občané nějak združení do nějaké skupiny kolem vody, která se věnuje problematice systémově, budou poskytovat informace a ty informace na základě toho, že jim poskytne rozsudky, data, fakta, ti politici potom na to zavěří větší pokus a samozřejmě v okamžiku, kdy ví, že ti politici, že tam je pod tím požadavkem nápravy 100 000 lidí, 200 000 lidí, takže pochopí, že v tom všem, co oni řeší, je pro ně výhodné nebo je pro ně potřebné se tomu tématu věnovat, protože to ty lidi trápí. A na tom stojí princip té petice Voda je život, kdy my chápem, že když to podá 10 000 lidí nebo 5 000 lidí, tak to pro ně ještě tak zajímavé být nemusí, nebo tak ožehavé, ale v okamžiku, kdy už to podepsalo 73 000 lidí, tak si myslím, že tu naléhavost by měli cítit nejenom těmi rozsudky, ale i tím tlakem té veřejnosti. Tak politici se většinou bojí 3 věcí. Že jo? Je to ten tlak ze spodu těch lidí, pak jsou to ty rozsudky a jsou to ty volby. Takže tlak lidí ze spodu je na místě. Otázkou je, zda ti politici jsou schopni pochopit tu problematiku, protože já si myslím, že vy to zažíváte poslední 20 let a narážel jste tvrdě. Teď už se vám to hýbe dopředu, já jsem za to strašně moc ráda. Ale ano, je potřeba v podstatě pomoct těm lidem, všem, kteří se věnují tady té vodě nebo kteří mají v zájmu tu vodu, šířit tady ty informace, šířit petice, šířit informace o vodě, abychom se spojili, protože on se říká, že v jednotě je síla a pokud by se na politika obrátilo 10 lidí, tak to nebude mít takový efekt, jako když se na něj obrátí 200-300 tisíc. Tam už se to těžko schovává pod koberec. Můžu vám říct, že v Senátu jsou lidé, kteří dokonce nějaký senátní výbor tam měl napsáno, no ono ta problematika vypadá, že je asi problém, ale ono to zas nemá takovou jako občanskou podporu. Tak to zatím jako nebudeme řešit. Souvisí to s třetí otázkou, která z vaší strany, já ji sice položím, protože ji klademe všem stejně, ale to je, jestli podepíšete tu petici. Ne, jestli podepíšete, vím, že jste ji podepsala, ale jestli jste ochotná, že bychom prošli ty body, ty petice, aby lidi věděli nejenom, že jste ji podepsala, a nejenom, že
to taky můžu potvrdit, že sbíráte podpisy pod petici dál, že se snažíte pomoct tomu občanskému tlaku, ale že máte na ty jednotlivé body názor, který je lidem pochopitelný, a ono na rovinu tím líp, protože ti lidi budou vědět, ano, tady je někdo, kdo ví, co podepsal, ví, co šíří, a s tím jeho názorem, tady si můžu ty jeho názory projít. Takže jste ochotná projít ty body? Určitě, určitě. A petici, jak jsi říkal, tak jsem podepsala, sbíráme je a budeme je sbírat dál. Já vás poprosím, já vám vždycky přečtu jako první bod, jenom základ. Já vím, že tu petici máte před sebou, nebo předpokládám, že ji máte před sebou, protože jsem vám ji posílal do mailu s pozvánkou. První bod je vytvoření dlouhodobé státní vodárenské koncepce, vztahující se k zajištění zdrojů vody, bezpečného zásobování obyvatelstva pitnou vodou a čištění odpadních vod a k zabezpečení samofinancování celého odvětví. To znamená tak, aby ty peníze, které ti lidé do toho vodárenského odvětví dají, tak aby končily prioritně v tom odvětví a ne někde v zahraničí. A případně, pokud by chyběly ty peníze a museli je nějakou formou přes dotace do toho dávat stát, to jsou opět peníze občanů, tak aby věděli ti lidi, že veškeré peníze, které do toho odvětví od nich odejdou, tak tam v odvětví skončí. No, já to vnímám vlastně jako takovou ochranu, když to mám říct, aby teda ti lidé měli dostatečné zásobení té vody, čištění, aby bylo zajištěno, aby bylo zabezpečeno to samofinancování, ale samozřejmě voda do politiky nepatří a oni někteří politici moc rádi mění koncepci, takže ono je tam riziko, že na základě změny nějakého politického systému by se mohla změnit ta koncepce a tohle je taková garance, taková ta ochrana, že k tomu nedojde. No, politického systému to snad, doufám, asi nehrozí, ale spíš se střídají vlády. Si myslím, že to je větší riziko, ale pochopila jste dobře, nebo já si myslím, že jste pochopila dobře tu podstatu. Cílem je, aby změna vlád neměnila celou koncepci a aby ty vlády tu koncepci dlouhodobě držely. Druhý bod. Stanovení přístupu k pitné vodě. Základním právem každého občana v reakci na snahy o její komercializaci a toto právo občanům garantovat v ústavě. Tady by, prosím vás, asi mělo být v ústavním zákoně, ale to je v tuto chvíli asi detail. No, ono v podstatě celý ten odstavec to i zase říká, jo, že je tam takový to právo, aby ten občan měl to právo k té vodě a k těm ostatním službám. Samozřejmě taková zase ochrana občana. Hlavně je tam důležitý, když se to dostane do té ústavy, tak ty ostatní zákony, které jsou vlastně pod tím, se musí určitým způsobem upravit, aby na sebe navazovaly a pak to bude jednodušší pro toho soudce vlastně rozhodovat v případě nějakých těch soudních sporů, kterých bude asi přibývat a pro něho bude jednodušší vlastně rozhodnout ve prospěch, jo? Že se nebude muset tápat zprava doleva. Mm-hmm. No tak já na rovinu mám názor, že pokud se podaří prosadit ta petice, tak naopak těch soudních sporů bude ubývat, ale to se u to ukáže čas samozřejmě. Ta úvaha o tom, že nadřazenost toho práva v ústavním zákoně nad právy typu zákon o korporacích nebo ochrana investic za soukromých subjektů je prostě v tu chvíli pak jasně daná a proto soudce srozumitelná. Samozřejmě je to o tom, aby ti lidé věděli, že když už to všechno platí, no tak, že to mají nějakou formou garantováno. Pak tady mám prosím vás věc, která je třetí bod a je to zachování zásady, že voda není zboží ve všech otázkách týkajících se vody. Pozorňuju, že to vychází z dokumentu, který podepsalo nějakých 146 států OSN, které jasně definuje, že voda není jenom zboží, voda je prostě něco daleko víc a je nutná pro průmysl, pro zemědělství, pro stát, pro bezpečnost, pro sociální smír, pro zdravotnictví, prostě je to víc než zboží a není možno na ní přikládat jako zboží, ale upozorňuji ještě na jednu věc, není tím prosím vás myšleno, že voda má být zadarmo, že provoz, samozřejmě ta dodávka té vody, vyčištění a tak dále stojí peníze a tyto peníze si myslím, že každý občan rád zaplatí a zaplatit má. A tady mě zajímá, jestli s tímhletím principem jako souhlasíte. No. Určitě, vy jste na to v podstatě odpověděl. Já jenom, se to stalo pouze jenom zboží, tak vlastně z nás budou otroci těch, kdo vlastně ovládají ten monopol. Takže
naprosto souhlasím s tím, co jste řekl. A i to, že to nemůže být zadarmo, my sami ze svých zkušeností známe, že pokud děláme něco dlouhodobě, něco zadarmo, lidé si toho neváží. A to je taky jeden z principů, proč se za některé věci, teda včetně vody, samozřejmě musí platit, aby se z toho pokryly ty náklady na to čištění, na ten tok a na všechny ty věci okolo. Mm-hmm. Čtvrtý bod. Zapracování zásady, že služby zásobování vodou a čištění odpadních vod jsou provedeny ve veřejném zájmu. A proto jsou lidská práva nadřazená zájmem soukromým. Tak jasně. Tady v podstatě je to jasně dané, že veškeré ty služby zásobování vodou, čištění odpadních vod a všechny ty ostatní věci jsou ve veřejném zájmu, má to být veřejná služba občanům, což vlastně ukazuje na to, že vlastně ten celý systém má být pro jako služba a nikoliv nějaké zisky, aby se z toho vlastně netěžilo a nebyla z toho zisková instituce. Má to prostě sloužit občanům, protože občani za všechno platí a tohle je služba, která jim to vlastně dává zpět. Jdu k bodu 5. Zahájení procesu vedoucímu k transformaci stávajících společností. Ty stávající společnosti jsou obchodní společnosti. Působící v oblasti vodárenství do podoby veřejně prospěšných společností. Jo? To znamená, prosím vás, tady je napsáno neziskových společností, ale naše myšlenka v tomto případě je společnost veřejně prospěšná, která není založena za účelem dosahování zisku. Jo? Takže ta neziskovost je myšlena v tomto duchu. To tady upřesňuju, protože jsme párkrát narazili na to, že lidi se nás ptají, jako to budou jako neziskovky, nebo jak to bude myšleno? Ne, to budou společnosti, jejichž cílem bude poskytovat veřejnou službu a ne generovat zisk, tak jak to mají ve svém popisu obchodní společnosti. Mm-hmm. Tak to, tady tomu rozumím, že v podstatě by se mělo usilovat o ten návrat vlastně těch akcí a všeho zpět pod ta města. Má to být veřejná služba, má to sloužit lidem, budu se opakovat, protože ti za všechno platí, kdežto u těch soukromníků tam by byly jiné zájmy, tam by byly vlastně zisky. Tím, že se to vrátí vlastně od všechno do toho státu, tak tam bude i lepší. Ty máš špatně... Jo. Teď jsem vás chvilku neslyšel, ale už je to slyšet zase. Tak. Tam je potřeba kontrolovat i ty finance. A oni jsou i jinak směřovány, že? Logicky. Ano, jestli jsou směřovány ve veřejné prospěšné společnosti do provozování vodovodu, tak nejsou směřovány na soukromé účty v zahraničí, kde žádné vodovody nevlastní občané. Jo? Díl mezi tou společností, která to dělá pro lidi a pro ty vlastníky soukromé, je prostě obrovský v tom, kde ty peníze z té vody končí. Bod číslo 6. Garantování, že provozování vodovodu, kanalizace má podobný charakter veřejné služby. Bod 5, že to dělají veřejně prospěšné společnosti. A potom i garantování v těch nižších zákonech, že provozování vodovodu a kanalizací, ne vlastnění trubek, ale provozování vodovodu a kanalizací má podobu charakter veřejné služby. Ano, že to vlastně zase jde těm lidem, kteří si za to všechno zaplatí. Takže je tam ta garance, že to vlastně bude v zájmu té veřejnosti a opět tam do toho nebude vstupovat ten soukromý sektor, který by z toho těžil a vyváděl ty peníze. To jste pochopila dobře, protože ten soukromý sektor z toho vyvádí peníze právě na konci toho celého cyklu. Investice do přehrad negenerují zisky, výstavba přečerpávacích stanic, vodovodu, kanalizací, čistírních odpadních vod taky negeneruje peníze. Peníze zisky generuje pouze provozování vodovodu na konci, kdy vy to vlastně celé rozběhnete, začnete to těm lidem dodávat. A potom v tom provozování od nich kasirujete peníze. Jo? To znamená, tady je to zdůrazněné, že nejenom, že budeme vlastnit ty trubky, budeme mít i společnosti, které mají za cíl to provozovat jako veřejná prospěšná společnost, to znamená jako službu těm lidem, ale i to provozování, i ten konec bude ošetřen v té legislativě tak, že se s tím prostě nebude šmelit, když to řeknu jako lidsky, jo, nebo laicky takhle. 7. Začlenění zásady.
vlastnictví, správa, kontrola vody, infrastruktury, hospodaření s vodou musí být v rukou veřejné správy dopravních norem. Tak tady je vlastně potřeba, aby teda ten stát vlastně těch 100% té infrastruktury. Ale to jsou samozřejmě i ty přehrady, jsou to ty vodovody, různé kanalizace. A tím pádem tam bude kontrola i těch peněz, které půjdou zpátky do investic tady těch veřejných správ. A tím pádem zase se nebudou vyvádět ta dividenda a nebudou nám unikat peníze. Takže ten základ je tam ten, že vlastně 100% bude ve vlastnictví. Ten 100% té infrastruktury bude v našem vlastnictví. A nejenom té infrastruktury, ale i toho spořádání. To znamená, to spolupisí s tím bodem 6. Tady je to bráno, to jste pochopila dobře. Vlastnictví, správa, kontrola infrastruktury a pak to hospodaření s vodou. Jo? Ten celý vodárenský prostě systém bude ve správě a v ruku držení a ve správě prostě veřejného sektoru. Pak tu máme prosím vás 3 body, které souvisí s nějakou bezpečností. Najdete třeba ve výroční zprávě bezpečnostní informační služby najdete informaci, že struktura vlastníků, provozovatelů je velmi nejasná, prostá, v podstatě riziková a přesto to nikdo neřeší. Jo? A my tady říkáme zajištění bezpečnosti prameniš vodních zdrojů a dodávek vody proti vandalismu a terorismu za spolupráce bezpečnostních složek státu. Máme tady příklad Bečva, jako v uvozovce, jako příklad Bečva. To znamená, předpokládám, že tady s tím asi není moc co říkat, ale přesto asi jste se pod to podepsala, protože na to máte nějaký názor. Tak jak jste sám říkal, tady se jedná i o to bezpečnostní riziko celkově pro ten stát a pokud je to někde daný, je to ukotvený, tak potom i ty policejní složky budou i lépe vlastně jednat a budou k tomu mít i určité pravomoci. A je tady i to, vlastně ta Bečva, to bylo vyloženě ten teroristický ekologický útok. No. Takže myslím si, že ta osmička je vyloženě o té bezpečnosti, která vlastně chrání i tu vodu, protože v dnešní době dneska můžete očekávat ten teroristický útok úplně ze všech světových stran, takže i z té vody, ze vzduchu, jak se říká, z hora, z dola, zprava, zleva a je potřeba to mít ošéfované. A já teda považuji tu bezpečnost vody za velmi důležitou. Pak tady mám prosím vás něco, co ten bod zní. Zajištění, aby společnosti působící ve vodárenství byly povinny poskytovat a zveřejňovat informace nejenom o kalkulaci. Tady je to o kalkulaci, o smlouvách s městy mezi vodárnami, koncerny, včetně variant různých návrhů a to bez výjimek. Obchodní tajemství veřejné služby je neakceptovatelné. Tady asi není třeba moc komunikovat. Tohle si myslím, že podepíše každý slušný člověk. A nemusíte být ani politik, že byste se pod to podepsala. Teda předpokládám, že prostě pokud je to transparentní proces, tak proč by ho neměli ti lidi jako mít k dispozici ty informace? A ti, co o tom rozhodují, by samozřejmě měli trvat na tom, že ty informace dostanou. Takže asi s tím nemáte problém. Určitě ne. A ono v podstatě, oni to nejsou jenom korporace, které nepodávají ty informace. Já jsem si žádala vlastně přes tu 106 některé informace i ohledně tady vody, smluv a taky mně přišlo částečné zamítnutí těch informací. A pokud teda mě brněnské vodovody a kanalizace odmítají podat nějakou informaci, která by měla být veřejně dostupná, tak já se pak budu pídit proč. Protože pokud má být všechno čisté, tak by to mělo být i dostupné. Protože pak je to samozřejmě cesta k té korupci. A nebo se něco zakrývá, jo? Samozřejmě. No. A pak prosím vás bod číslo 10, bod je poslední bod té petice, který zdůrazňuje, že to není to, že by politici, ať už jsou to senátoři, poslanci, nebo členové vlády, nebo prezident, něco vyšetřoval. Tady je jasně napsáno. Zapojení institucí, jejíž působnosti je ochrana státu a jeho zájmu do prošetření podezřelých aktivit soukromých subjektů, vyšetření protiprávního ovládnutí monopolu prodeje vody koncerny v České republice, prosazení dodržování zákonů České republiky a náprava protiprávního systému hospodaření s vodou v zájmu občanů. Říkám to, zdůrazňuji zapojení institucí, které jsou oprávněny. To znamená,
GIBS, ať šetří policii, policie, ať šetří, nebo ministerstvo spravedlnosti, ministerstvo vnitra, ať šetří hospodaření obcí, ministerstvo spravedlnosti, ať šetří jednání státních zástupců, policie a soudu. Tady si myslím, že s tím asi taky nemáte problém. Určitě ne. A určitě, když se do toho zapojí ti zákonodárci, tak ono to možná potom půjde i rychleji. Většinou, když to dělá běžný občan, tak se to protahuje, zamítá, ale když už je tam taková ta vyšší šarže, to jméno, tak oni mají potom i snahu některé věci řešit. A proto je právě důležité mít na těch místech prostě lidi, kteří chtějí jednat v zájmu občanů, kteří se nechtějí schovávat, nechtějí se propojovat s různými korporacemi a být spojováni s korupcemi. A to je právě na občanech, jestli budou nebo nebudou chtít tyhle lidi tam mít. Každopádně desítka je zcela za mě jasná a souhlasím. Děkuju za to, že jste řekla k těm jednotlivým bodům svůj názor. Já vás poprosím ještě o jednu věc. Tu petici u sebe máte, viděl jsem, že koukáte do ní, když jsem se snažil to číst někdy kostrbatě, ale obsah jste srozumitelně pochopila, protože jste odpovídala k obsahu. Budu rád, když nám pošlete nějaké podklady k tomu Brnu, které se vám podařilo zajistit. My je zveřejníme na tom vašem vodárenském profilu, pokud budete souhlasit, aby lidi, které zajímá Brno, tak aby prostě se podívali a řekli, aha, tak tady je člověk, který má na to x let nějaký názor, toto k tomu zajistil. Dá to k dispozici, protože tím to dáváte k dispozici i těm občanům a nemusí každý o to žádat samostatně, což asi nemáte problém poskytnout, ne? Jo? Ne, nemám, určitě ne, určitě to ráda zveřejním. Tak, poslední čtyři otázky, na které se zeptám a tady stačí fakt jako ano, ne a krátký komentář, proč. Jak byste hlasovala v případě, kde by to jedno, jestli byste byla v zastupitelství, ale kdybyste o tom mohla hlasovat? O Istanbulské úmluvě. Ano, ne? O, ne. Právo na zachování platit hotovo je občanů, prostě, že nebude jenom digitální měna, že prostě bude právo mít platit i hotovosti. Jednoznačně koruna je naše národní měna a měla být zachována a měla by být teda i do ústavy, aby to tam bylo zakotveno. Pozor, odpovídáte na něco jiného. Já se ptám na právo na platbu hotovosti. Ano, právo hotovosti samozřejmě. Dobře, ale byste vlastně odpověděla i na, já to tam přidám jako u vás bod, že vlastně jste odpověděla i na to, jestli koruna euro, tak vy říkáte koruna. Koruna, jednoznačně koruna. Dobře, a poslední věc je korespondenční volba, ano, ne. Jednoznačně ne. Myslím si, že lidé, kteří žijí dlouhodobě v zahraničí, by neměli ovlivňovat, jak my máme žít nebo co nám tady má být změněno. Ale já tam teda vidím i riziko možnosti manipulace, falšování a podobných věcí. Jo. Proto jako tam těch aspektů prostě člověk nesouhlasí je samozřejmě více, ale to je na větší debatu. Děkuju za jasné odpovědi, nebo pro mě si myslím srozumitelné. Myslím si, že lidi budou rádi, že ty informace dostanou. Děkuji za to, že té vodě věnujete pozornost, i když chápu, že to úplně není vaše jako cíl, ale přesto jste pochopila, že to téma je důležité. A budu rád, pokud se bude řešit situace voda v Brně, že i budeme mít informace, které my zase slibuju poskytneme občanům, tak, aby i lidi v Brně se nedozvídali až po uzavření nějakých smluv a kontraktů, že už za ně někdo rozhod. Přesně tak. Já moc děkuju za příležitosti s vámi popovídat a jenom říkám, kde je vůle, tam je cesta. A u nás ta vůle je, takže tam bude i ta cesta, i když možná bude strmitá, ale budeme pokračovat. Každopádně moc děkuju. Rádo se stalo. Já myslím, že se nevidíme naposledy. Váš profil dáme do 2-3 dnů, bude k dispozici na stránkách. Pošlu vám odkaz. Děkuju. Naschle. Děkuju. Mějte se hezky. Naschledanou.